Martina Viktorie Kopecká, David Macek. Srdečně vás zdravíme tady na západní kurtíně brněnského hradu Špilberk. To by mě bavilo vyzkoušet Brněny, kdo z nich ví, kde je západní kurtína. Tak dnes to alespoň někteří můžete poznat. Jsme moc rádi a potěšení, že jste přijali pozvání na tento festivalový večer, který spolupořádá Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy, Festival Meeting Brno, Národní pedagogický institut, Dům zahraniční spolupráce, Vzdělávací institut pro Moravu a Muzeum města Brna. Ředitele Muzea města Brna tady v tuto chvíli nevidím, jestli se nepletu, Zbyňka Šolce. Nicméně, kdyby tu byl, tak by nás pozdravil na své domácí půdě. A protože jsme na akci, která se jmenuje Evropa jako Education Village a máme mezi sebou vyslankyni rakouského ministra školství, vědy a výzkumu Martina Polašeka, paní Doris Wagner, tak poprosím hned na úvod o krátký pozdrav paní Doris Wagner tady z pódia. Pojďte prosím za námi a přivítejme paní Wagner potleskem. Thank you so much. So on behalf of our minister, of our Austrian minister, Martin Polaschek, I'm very happy to be here. Unfortunately, he couldn't make it, but I'm very happy to be here. And we have, in Austria, we have a very long tradition with the Czech Republic, and we have challenges which we have to tackle together, and we have different opportunities to work together. And therefore, I would really like to thank Minister Beck for the great collaboration we have in different fields, and let's join forces, let's work together. And I think it's a great venue. Congratulations, and I'm looking forward to, for tomorrow's conference, to sharing your views and bring in some Austrian new developments and learn something about your system. Thank you so much and have a nice evening together. Thank you. Děkujeme velice paní Doris Wagner, vyslankyně rakouského ministra školství, vědy a výzkumu. A teď už přichází čas pro avizované body programu. My sem pozveme na pódium Markétu Beckovou, protože jednou z událostí, která se letos odehrála, tak je v tomto školním roce, že začal vycházet časopis EduReví. A my k tomu máme takovou malou příhodu. Prosím režii o fotografii, na které jsme se domluvili. My, když jsme s Martinou Viktorií zahajovali před 2 lety ročník meetingu Brno 2022, tak se tak dělo na Jakubském náměstí a protože začínalo české předsednictví Evropské unii, tak nás tak napadlo pozvat na úvodní debatu ministra pro evropské záležitosti a jeho ženu. A po této debatě přišla Markéta s tím, že by vlastně chtěla pracovat v Národním pedagogickém institutu a že by tam chtěla vydávat časopis. Takže Markéto, sny se mají plnit a je nám velkým potěšením, že 2 roky poté, pojď už prosím za námi, můžeme přivítat Markétu Beckovou jako šéfredaktorku EduReví, ve které zazářila spousta žen během letošního roku. A to jsou právě ty ženy, které si Markéta dnes večer pozvala. Je to tvoje. Já moc krát děkuji a protože máme skluz, tak nebudu zdržovat. Já jenom chci říct, že vlastně on, ten příběh je trošku složitější. Já když jsem znala Davida s tím, co dělá výborného v Brně z Meeting Brno a zjistila jsem, že pracuje v NPI, tak jsem si říkala, že když tam může pracovat někdo jako David Macek, že by bylo zajímavé to zkusit. Takže vlastně jsem moc ráda, že jsem tam díky němu přišla a ještě raději jsem, že to, co jsem dělala předtím pro soukromý sektor, ať v redakci Wolters Kluwer nebo Vestcio, tak teď můžu dělat pro Národní pedagogický institut, protože věřím tomu, že to má smysl. A jak David říkal, já bych pozvala 3 vzácné dámy, kterých si velmi vážím, velmi mě inspirují a věřím tomu, že bude pěkné se s nimi společně ohlédnout za končícím školním rokem. Prosím paní ředitelku Marii Gottfriedovou, ředitelku ze základní školy Trmice, Marcelu Murgašovou, ředitelku Natace Blíž k sobě a Pavlínu Loňkovou ze základní školy Labyrint. A já se s dovolením usadím, protože jsem počítala, že bude spíš pršet, ale ne foukat vítr, tak myslím, že to bude bezpečnější.
Ještě než dámy dojdou na pódium, abych jim nechala čas a zároveň jsem vás trošku zpravila o tom, jak jsem dramaturgicky pojela tento blok, tak vlastně EduReví vyšlo v letošním školním roce třikrát a mělo tři tematické celky, kterým jsme se věnovali. Ten první se věnoval Měníme osnovy, vlastně změnám revizím rámcových vzdělávacích programů pro základní školy. Druhé EduReví se zaměřovalo na práci s heterogenním kolektivem a třetí EduReví bylo zaměřeno na pedagogický leadership. A každá z dotyčných dam pro mě vlastně tyto oblasti reprezentuje. Tak já bych takhle chronologicky začala s tebou, Marcelo, prosím. My jsme se od září začali potkávat pravidelně na iniciativě Měníme osnovy s cílem právě informovat o změnách ve vzdělávání i širší veřejnost. A zároveň o tobě vím, že kromě toho, že vedeš nadaci blíž k sobě, tak také působíš v zastupitelstvu a ještě sama učíš v komunitní škole, takže máš víc vhledu do vzdělávacího systému. A mě by zajímalo, jak ty se ohlížíš za tím uplynulým školním rokem, jak ho vnímáš, co se v něm podle tebe podařilo, co se podařilo méně a jak na něj budeš vzpomínat. Tak krásný dobrý večer. Děkuju, Marké, za pozvání. Já jsem měla něco připraveného, ale začnu něčím trošku jiným, a to je právě Měníme osnovy a vlastně spolupráce s NPI, s Národním pedagogickým institutem a s MŠMT. Pro mě to byla v tom minulém roce novinka a než jsme se do toho pustili, tak jsem měla spoustu, jak to říct, dost negativních očekávání. A byla jsem mile překvapená z toho, jak ta spolupráce funguje, ještě vlastně pořád jsem, jak jsme si dokázali u jednoho stolu říct o těch našich potřebách, o tom, jaký limity má to pracovat v Národním pedagogickém institutu, co si může dovolit, co si dovolit nemůže, bylo to hodně otevřený. A my jsme tam přišli za ten soukromý sektor nadační, ještě s několika dalšími podnikateli, s tím, že chceme podpořit. Že chceme podpořit a že chápeme ty limity a že bychom chtěli pomoct právě třeba s tou komunikací, kterou jsme shledávali jako z jeden z bodů, který úplně dobře nefungoval. Vysvětlovat rodičovský a nejenom rodičovský veřejnosti, co změny RVP obnáší. Proto jsme to nazvali i Měníme osnovy, aby to bylo srozumitelné. Co vlastně to přinese učitelům, co to přinese rodičům. Teď budeme pracovat i na výzkumu, kde ty rodičovské potřeby a obavy z Unie rodičů budeme a s pakem se snažit víc identifikovat a mířit na ně. Takže já mám velkou radost té spolupráce, tak to je první bod určitě. A myslím si, že nejenom té naší, ale že vnímám to v těch revizích a možná je to i v jiných oblastech, že ta spolupráce neziskového sektoru, o kterou právě usilujeme státu a toho biznisu, který může inovovat, který může dávat peníze, může riskovat. Protože ty peníze jsou soukromé nebo firemní, takže mnohem víc funguje. A i když se na té cestě učíme, tak už se to prostě děje. Tak to je moje velká radost a přináší to ovoce. Je to třeba lídr školy za NPI a další, ta skupina wellbeingu, tak se vlastně jako, že stát naslouchá nezisku a nezisk naslouchá státu, to je podle mě jako velká radost. To před lety nebylo. Tak to je jedna. Můžu ještě, a budu rychlejší. Pak mám velkou radost z kompetenčního modelu učitelů. Ještě by se mi líbilo, kdyby to třeba přerostlo v kariérní řád učitelů. To je jako taková moje naděje, že se to může jednou stát. Potom mám radost samozřejmě z přijímaček, jak se povedly letos, tak to je taková jako už, byl to velký krok. A co mě ještě dělá radost, protože já se hodně zabývám čím dál tím víc otázkou participace dětí, protože si myslím, že sice říkáme, že jim nasloucháme, ale moc jim ve skutečnosti nenasloucháme, tak se mi líbí vznikající panel mládeže při MŠMT. A potom se mi líbí hodně, co dělá Society for All, Učitel na život, skupina wellbeingu a tak dále. Tak to jsou takové další radosti. Tak děkuju. Tak já moc děkuju, že to začalo takhle pozitivně a doufám, že se v tom modu udržíme. Přesně tak, bylo zadání, takže se ho držíte. Tak děkuju a v únoru vlastně jsme vydávali číslo, které se zaměřovalo na práci s heterogenním kolektivem a jeho tváří byla paní ředitelka Gottfriedová
A nebylo to náhodou pro ty z vás, kteří neznáte paní ředitelku Gottfriedovou, tak ona je skutečně už takovým trochu fenoménem v této oblasti, v naší komunitě, protože již 18. rokem, nebo 19. vlastně, funguje na pozici ředitelky v základní škole Trmice, která vlastně byla ze začátku, jak jste sama říkala, školou oholenou na kost, kam se vlastně netěšili ani děti, ani učitelé, a vy jste to pomohla změnit. Tak mě by zajímalo, jak vy se díváte na úplný školní rok. A já jenom ještě předesílám, že jsem měla tu čest být se u vás podívat. Tak já jsem za to strašně ráda, že vím, jak barevnou tu školu máte, jak ji děláte krásnou pro sebe i pro žáky. Tak pojďte s náma nazdílet, prosím, to, co pro vás tento letošní školní rok přinesl. Přeju nám všem hezký podvečer tady v Brně. No, já, když se tak ohlížím za tím uplynulým školním rokem, tak v něm nacházím spoustu takových impulzů, které mě osobně, jako člověka, jako Marii Gottfriedovou, ale i jako pedagoga, jako ředitelku školy, ale myslím si, že i mě jako součást nějakého pedagogického týmu posunuli zas někam dál. A kdybych to měla nějak víc konkretizovat, tak bych to pojmenovala nějak tak, že mě to posílilo hodně a ukázalo důležitost toho, aby učitel měl důvěru ve své žáky, ve své děti. My jsme totiž ten náš školní rok, který se teď chýlí ke konci, začali takovým trochu jako problémem, kdy jsme se po prázdninách setkali a rozjeli jsme, pustili jsme se s chutí a s takovou vervou, elánem do práce. A celkem záhy se nám začalo ukazovat, že je to nějaký blbý a divný v 8. třídě. Že tam prostě je tak nějak jako živo, je tam spousta jako energie, ale že to nejde tím správným směrem. A tak postupně začali chodit mý kolegové, učitelé, teda jsme v září a tam furt jako čekáme, že už se začne, ono to nějak nejde, co tam všechno vymýšlejí, co tam dělají, ale nepracuje se, je to nějak jako těžký, je to tam ukočírovat a nějak prostě najít nějakou tu společnou řeč. A bylo to takový jako opravdu, řekla bych, náročný, protože jsme to v takové míře a tak dlouhodobě jako ještě snad nezažili. A tak jsme začali přemýšlet, co prostě nějak s tím. No a postupně přes řadu takových dílčích, drobných kroků, zdánlivě nenápadných, přes nějaké pravidelné setkávání při třídnických hodinách a spoustě individuálních rozhovorů s žáky, s rodiči a i přes nějaké projektové dny a projektový program s pomocí externistů, tak se nám, myslím, podařilo někam se posunout. Někdy, ale trvalo to, nebylo to hned, neurodilo se to ze dne na den, někdy v lednu najednou jsme začali pozorovat opravdu jako změnu a pak už někdy v březnu chodili učitelé, teda teď už tam jdeme rádi do osmičky. A já jsem na tom zřetelně viděla, jak důležitá je víra pedagoga, že ty děti v sobě mají veškerý potenciál, který potřebují. A jenom je zapotřebí je nějak zapálit. Nějak prostě to správně uchopit, necítit se jako pedagog nějak zhrzeně, že teď já tam přicházím, já tam do té výuky něco investuju a oni do toho hážou vidle a oni nechtějí. Ale opravdu s takovou trpělivostí a vírou pořád hledat, a on se ten výsledek dostaví. Já jsem si při té příležitosti vybavila, a to bych tu chtěla zmínit, takový ten Pygmalion efekt. Pedagogové, co tu sedí, tak budou znát ten experiment z 60. let 20. století, kdy vlastně se žákům v jedné škole rozdali testy s tím, že to bylo prezentováno tak, že jsou to inteligenční testy. A
Učitelům byla pak vybrána skupina studentů, kteří dosáhli pouze průměrných výsledků v tom testu, ale pedagogům, kteří s těmi žáky studenty pracovali, tak to bylo prezentováno tak, že tito žáci byli nadprůměrní, byli výborní. A ti pedagogové s nimi podle toho pracovali. Podporovali je, motivovali a opravdu věnovali jim tu energii. A oni, i když to nebyli ti excelentní studenti, tak dosahovali opravdu mimořádných výsledků. A to je, myslím, obrovská moc, kterou my učitelé máme. A ukazuje to na tu důležitost toho našeho postoje a té naší víry v ty naše studenty a žáky. A tohle pro mě byla lekce, kterou mi v letošním školním roce udělili naši osmáci a já jim jsem za to vděčná a považuji to za jeden z takových krásných zázraků. Já vám moc děkuji za její sdílení, to je krásné. Tibi Show by měl radost, zároveň Pygmalion efekt samozřejmě v pedagogice je strašně známý experiment, který má opravdu pořád na váze, protože je ta naplňování vlastně našich předpokládaných očekávání u žáků jsou relevantní, tak by bylo dobré, aby jsme vlastně očekávali jen to nejlepší a dali jim šanci, aby právě nejlepšími byli. Pavlíno, já možná navážu vlastně... Vás já jsem pozvala, protože vás vnímám jako pedagogického lídra. My jsme se pedagogickému leadershipu věnovali. Vy jste v roce 2021 se umístila na třetím místě vlastně jako nejinspirativnější učitelka v rámci soutěže Global Teacher Prize Czech Republic a máte krásný motto na svém instagramovém profilu. Věřím v Edu Dobro a díky dětem se učím učit jinak, než máme naučeno. A mě by zajímalo, jestli se vám to dařilo i v letošním školním roce a jaký pro vás byl. Děkuji moc, děkuji za pozvání, krásné dobré odpoledne. A jo, pro mě to je hodně jako silná věc, učit se, učit jinak, než máme naučeno. A letošní školní rok byl hodně výjimečný, náš pan ředitel rád říká, jako každý školní rok byl výjimečný. A pro mě byl výjimečný hodně tím, že jsem dostala po dlouhé době prvňáky. A jestli tu sedí nějaká paní učitelka z první třídy, tak já se klaním až k zemi teďka, dámy a pánové, vám všem, kteří jste někdy tuhle práci dělali. Děkuju, Davide. Pro mě to byl velký výstup z komfortní zóny a já jsem zažila zázrak. Já jsem v září dostala skupinu dětí, o kterých jsem si říkala, že fíha, tak tohle je výzva. A jestli tohle zvládnu, vůbec, no, nedovedla jsem si to představit. A dneska jsem stála uvnitř té třídy, tam se děly věci a já jsem se dojímala, protože se děly beze mě. A je to prostě krásný, je to krásný a říkám si, že pro mě jako krásný, že vidím, že i já na tom mám kousek jako nějaký jako zásluhy. Tak z toho jsem se dojímala. Ale není to jenom práce s dětmi, která mi dělala radost. Já vzadu vidím stánek Mary Smiles, tak musím vám všem doporučit, abyste se stavili, až půjdete kolem. Nám se podařilo s nimi navázat spolupráci díky jednomu mému žákovi, který je na Mary Smiles napojený a prožili jsme krásnou adventní akci, kdy jsme dojídali obědy. A za každý dojedený oběd jsme potom posílali penízky do Afriky. To nám taky udělalo velikou radost. A když půjdu takhle ze třídy do školy, tak se nám v průběhu školního roku podařilo přestěhovat školu v podstatě přes víkend z jedné budovy do druhé. Taky zážitek. Poskladáte školu do krabice, převzete ji o kousek dál, abyste ji vybalili a vytvořili něco, co bylo před chvílí open spaceový prostor a teď je to škola. Pro mě taky neuvěřitelná věc. Děkuju za kompetenční rámec, ten mě udělal taky radost. Měla jsem příležitost projít se kolem při jeho tvorbě a mám pocit, že to je moc důležitá věc, kterou jsme hodně potřebovali. A ještě jednu radost mám a to je vysvědčení jinak. A to je projekt, na kterém jsme rádi absolvovali pilotáž pod Masarykovou univerzitou.
A pod paní docentkou Kratochvílovou, já ani nevím, jestli tu někde jsi, ale kdyby náhodou ano, tak ona pro mě, to je bytost, která byla u obou dvou těch projektů, i u vysvědčení jinak, i u kompetenčního rámce. A je to pro mě velmi inspirativní žena, kterou jsem poznala až tady v Brně. Já mám vystudovanou Ostravskou univerzitu, tak je pro mě velký zážitek, že v cizím městě poznám někoho, kdo je tak blízko nám, učitelům v terénu, že nám fakt dokáže podat pomocnou ruku. A ještě si dovolím jednu věc, to je taková jako radost, neradost. A dámy obě dvě mluvily o participaci dětí a na tom, co se děje ve třídě a ve škole a v jejich životech a v našich životech. Já musím říct, že vysvědčení jinak je můj takový srdeční projekt a snažíme se najít nějaký jiný způsob, než to, že budeme děti hodnotit známkou. A myslím, že týmu Jany Kratochvílové se to moc podařilo, našli nějaký způsob, který mě dává velký smysl. A když přemýšlím nad tím, jestli dáváme dětem ty příležitosti, aby se podíleli na tom vzdělávání, tak jsem dostala teďka informaci o tom, že někdo nám od stolu rozhodl, že nám z toho vysvědčení vyjme sebehodnocení, že to je jako věc, která by neměla být součástí hodnocení a měla by být vysvědčení a měla by být nějakou přílohou. A já si říkám, tohle přesně my jim děláme. My jim prostě říkáme, že nám na nich záleží jako někde vedle. Prostě jste tady, ale vlastně jako příloha na vedlejší koleji. A tohle za mě jako krásně ilustruje, nebo krásně, jo, to krásně, prostě to ilustruje to, jak my na ty děti zapomínáme a já bych moc si přála, aby jsme jako přizvali do toho procesu mnohem intenzivněji, aby jsme se jich fakt ptali, co potřebují, protože oni to vědí. Tak to byly moje radosti i neradosti. Děkuju. Tak já moc děkuju. Děkuju i za tu hozenou rukavici zde do publika, věřím, že si ji někdo chytne. A zároveň, protože jsme v časovém skluzu a vidím, že vzadu už tam probíhá takový networking, na který se nepochybně všichni moc těšíme, tak vypustím řadu svých otázek, určitě si čtěte EduReví, protože tam najdete spoustu inspirativního obsahu, na kterým se podílejí i dotyčné dámy. A zeptám se na takovou otázku odlehčující, protože celý školní rok jako takové buzzwords, vlastně slovo, který pouzuje a tepe, vnímám well-being. A my se blížíme k prázdninám a mě by zajímalo, co vy plánujete osobně pro to, abyste ten svůj well-being, blahobyt, nebo jak vlastně naplnili během těch prázdnin a měli jste sílu na to zase do toho dalšího školního roku vstoupit s tím elánem, který vás zatím tady dnes večer drží. Tak máte už nějaké plány, které tady můžete sdílet s námi ostatními? Market, můžu se jenom ještě jednu větu vyjádřit tomu, co tady řekly dámy a pak budu hrozně stručná s tím svým well-beingem, že je jednoduchý. Já moc děkuju za to, co jsem tady slyšela, to jsou takový lázně, když slyším vás dvě, ředitelku, učitelku, to je fakt krásný, o tom většímu dávat větší váhu, ale opravdu dávat větší váhu hlasu dětí. Tak já právě z tohohle pole mám velký radosti. A vlastně to trošku na ten well-being navazuje, že když se u nás ve škole nechal dětem prostor pro svůj vlastní projekt, tak si vymysleli zdravý životní styl a well-being a pracovali na něm 3 týdny. Chodili to potom prezentovat i do domova důchodců a bylo to moc hezký. A ještě jeden zázrak, který jsem zažila, se taky týkal vlastně well-beingu a týkal se well-beingu učitelů. A s tím spojeným, protože to si myslím, že je oblast, na kterou se hodně zapomíná. A bylo to spojené, když jsem, já jsem lektorka trauma informovaného přístupu v náročném chování dětí a ta část toho 16-hodinového školení, která se věnuje tomu, jak učitel vlastně ovlivňuje vůbec tu atmosféru ve třídě, jak je strašně důležitý, s jakou náladou tam přijde, že ty děti prostě to vnímají. A že když se bude takhle kameně usmívat, ale bude to vevnitř vřít, tak to poznají a on za chvilku taky vybuchne. Jak je důležitý, aby se o sebe starali. A věnujeme tomu, máme tomu věnovat 1.5 hodiny tomuhle tématu. A věnujeme tomu vždycky minimálně 3. Si sdílejí, co jim pomáhá, jak konkrétní situace, když je tadyhle ten Pepíček v té 5. třídě dostává, co jako děláš, já mám kutmu jednu vrazit, jo, a oni si to fakt takhle, já dělám tohle, já jdu ven, nadechnu se a sdílej si tyhle ty techniky, plus si nějaký techniky učíme, tak to a okamžitě jako stoupne nálada, jo, a děje se tam zázrak.
Jo, vůbec to, že si to mezi sebou řeknou, že tam zažívají takovýhle chvíle a že si mezi sebou pomáhají. Tak to jenom, promiň, že jsem ti to takhle, to jsem potřebovala říct. Já myslím, že to s tím wellbeingem už se souvisí vlastně, jako možná i dnešní večer pro nás všechny je součástí nějakého wellbeingu a vlastně takové očistí a uzavření vlastně toho školního roku, která je velmi důležitá. No a můj wellbeing, já se těším do hor, každý rok jezdím s dětma. A na co se hodně těším, minulý rok jsme byli s dětma na rodinných hrách, na takové akci týdenní, kde jsme měli vypnuté mobily celý týden. Spali jsme ve stanu a já mám děti 8, 11 a 13, takže byla to výzva pro toho 13-letýho rozhodně. A trávili jsme celý čas, celou dobu ve stanu, hráli jsme hry, večer jsme seděli u táboráku, spali jsme i venku, úplně bez mobilu, maximálně 10 minut denně. A na to se moc těším, protože minulý rok, když jsme odjížděli, tak ten můj syn říkal, mami, prosím tě, udělala bys mi trošku přísnější ten limit na tom mobilu, já jsem zjistil, že na to koukám až moc a nedělá mi to dobře. Tak takový zázrak se může dít, když vypneme mobily a lítáme po lese, tak na to se moc těším. Díky. Já s tím souzním. Co vy děláte pro svůj wellbeing během 2 měsíců, kdy na to ten čas přeci jen asi trochu více? Tak já úplně jako prázdninové plány konkrétních obrysů nemám, ale vím s jistotou pár věcí, které udělám hned snad 29. června. Vypnu si budík, budu dlouho spát, na to se hrozně těším. A to si fakt užívám, takový ten spánek nad ránem, kdy nemusím. A je to pro mě hrozně hezký čas prázdninový i s tímhle delším ránem. Budu číst. Mám spoustu knížek už v takových jako štosech, sloupečkách a těším se, že na to budu mít čas. A my máme ve škole takový kodex pedagoga, 10bodový. A bod 10 zní zhruba takhle. Pedagog základní školy Trmice umí odpočívat. Umí pustit školu z hlavy, zapomenout na předměty, na děti, na osnovy, na třídnice, na všechna lejstra, ale na všechna i dobrá pedagogická předsevzetí. Prostě tu školu umí pustit z hlavy a umí odpočívat, protože ví, že pouze když je v harmonii sám se sebou a je svěží a odpočatý, tak pak může být těm dětem a škole k užitku. Takže pustím školu z hlavy a začnu o ní zlehka přemýšlet tak na přelomu července a srpna. A budu mít už zase spoustu nápadů, co rozjedem a co jak budeme dělat a budu se na to těšit. No tak to zní jako skvělý plán. Máte pravdu, už Exupéry psal vlastně v Malém princi, když chci udělat pořádek na planetě, musím začít u sebe. Tak vlastně ty prázdniny proto můžou být ideálním časem. A Pavlíno, vaše plány? Mě čekají přes léto 3 letní školy, tak to bude taková příležitost si jako odpočinout pracovně, ale jako trochu jinak. Tak na úrovni pedagogického sdílení. A mám pocit, a to je taky věc, která mi dělá radost, že se čím dál tím víc děje to, že se to učitelské sdílení děje v rovině jako kolektivní moudrosti, že prostě nepřichází někdo, kdo říká, podívejte se, já vím, jak se to má dělat a já vám to teď řeknu. Ale že si dopřáváme čas sdílet, učit se jeden od druhého a růst společně. Tak na to se těším skrze 3 letní školy, které mě čekají. A pak mám takovou radost, já vždycky vyrážím na prázdniny taky s knihami a vezu si, moje hlava mi to neodpustí, vždycky nějakou knížku jako z edukační laboratoře a potom takovou tu kavárnu v Kodani, jakože on ji miluje, ona ho nemiluje, ona ho pak miluje, a víte, jak to dopadne potom. A říkám si, tak pro jistotu si vezmu obě, kdyby náhodou. A jedu a pozoruju se, jako jak dlouho dokážu mít zavřenou edukační laboratoř a dívat se na to, kdo koho teda jako miluje. A loni jsem přečetla 2, on jí miluje a on ho pak taky miluje. Ale nedá mi to a myslím, že
Myslím, že novou knihu z Edulabu si odvezu dneska na dovolenou, nebo dneska brzo už za týden na dovolenou taky. Tak i tohle je můj well-being. Tak já moc děkuju. Pro mě je to taky zajímavý námět do redakce, protože my jsme připravili nějaký letní balíčky pro učitele, ale tady ten typ obsahu tam ještě nemáme, tak já se nad tím trochu zamyslím. A děkuju dámám za to, že tady s námi byli, že se s námi jak ohledli zpátky, takže se s námi ladili také na ty prázdniny, které se blíží nezadržitelně a všichni se na ně asi těšíme a vyhlížíme je. Tak ještě jedno velký potlesk pro Marii Gottfriedovou, Marcelu Murgašovou, Pavlínu Loňkovou. Děkujeme moc za pozvání a děkuju vám všem, děkuji. Kteří učíte a jste tady. Díky. Já se pohybuji relativně dlouhou dobu v oblasti církví a zázrak je slovo, které se skloňuje poměrně často. Ale musím říct, že když jsem teď seděla v první řadě, že jsem se zatajeným dechem sledovala diskuzi a uvědomila jsem si, že školství je možná jediný obor, kde je tak moc srdce a kompletní odevzdanosti se té úloze. Mám pocit, že já ve službě mám častokrát velké deficity v tom, co bych do té svojí práce měla dát. Ale to, co jsme tady slyšeli, a i díky tobě, Markéto, byl úžasný extrakt inspirace a povzbuzení pro kohokoliv, kdo pracuje ve školství nebo i v jiných profesích. Musím říct, že se mě jen tak něco nedojme, ale to, co jsme tady od žen slyšeli, mě prostě bere a je to něco, co je nesmírně životodárné. My teď budeme chtít po těch pánech, co přijdou na pódium, aby nějak reagovali, co je osobně zaujalo. Tak jsem si říkal před chvílí, že to, že půjdu vzorem. A já jsem si v tu chvíli uvědomil, že bych chtěl celou tuhle debatu věnovat své mamince, která tady je, která chtěla být učitelka a komunisti to v 70. letech nedovolili nastoupit na pedagogickou fakultu. Takže pojďte, pánové, taky říct, jak se to dotklo vás. Přichází Mikuláš Bek, ministr školství, mládeže a tělovýchovy České republiky. Ivo Jupa, ředitel Národního pedagogického institutu. Michal Úl, ředitel Domu zahraniční spolupráce. A Miroslav Krejčí, ředitel CERMATu. A vítáme tady také domácího pána, kterého já jsem nepoznala a říkala jsem, to není ten pan Scholz a on je to pan Scholz. Tak pan děkujeme, Scholz, že jsme tady. Pozdraví potom na závěr. Jo. Tak prosím, chopte se svých mikrofonů. Nejsou, my jsme tady na kraji. Takže máme tady mezi sebou výtečníky. Co byste pověděli v reakci na to, co tady zaznělo od dám? A potřebujeme asi říct to, že jsme nerozdělili pohlaví záměrně, že se to prostě tak sešlo. Co vám šlo hlavou a možná i srdcem v následující půl hodině? Minule. Halo? Tak já budu muset asi zasáhnout nějakým personálním krokům, protože když všichni moji spolupracovníci jsou muži, v tuto chvíli tak dělám něco špatně. Tak já jsem zpytoval svědomí během té předcházející debaty, ale pro mě, protože jsem měl možnost vidět školu v Trmicích, tak mě ta lekce z Trmic připadá strašně silná a bylo to pro mě vlastně velkým objevem, že jsou místa, kde se daří to, co jinde máme pocit, že vlastně není vůbec možné. Tak pro mě to bylo připomenutí té návštěvy. Já moc děkuji paní ředitelce za to, že jsem mohl termickou školu navštívit a je to pro mě taková jako pozitivní utopie, která vlastně je možná. Tak to jsou komplimenty pro Marii Gottfriedovou. Já než začnu, tak musím říct, že mám takové deja vu z loňského roku, protože jenom jestli tady někteří z vás byli, tak David to minule moderoval a byl tady vlastně jako pan ministr tehdy nový, byl tady Jirka Nantl tehdy nový, byl tady Ondřej Andrýs tehdy nový a David je takhle všechny představil, říkal, no akorát jako co čeká na změnu, jediný, kdo tady není nový, je pan Jupa, ale tak jako tak jsem říkal, jestli tomu dobře rozumím. A dneska to začíná tak, že můj ministr říká, když tak na vás koukám, budu muset udělat nějaké prostě personální kroky, tak jenom chci říct, že
pokud příští rok budu znovu a ještě stále ředitelem NPI, takže asi nepřijedu. Ale k tomu, co mě zaujalo a o čem jsem přemýšlel, bylo to, že já se musím přiznat, že hodně trvám na tom a snažím se vlastně všechny své kolegy i sám sebe často přesvědčovat, že tak, jak chceme, aby se ředitel choval, nebo aby se učitel choval k dětem, tak chceme, aby se tak choval jako k dětem, jako třeba k našim dětem nebo vnoučatům, které by chodili do té školy. A kolegyně tady o tom krásně mluvili. Pavlína Loňková to řekla úplně jako přesně. A stejně tak se musí chovat ředitel k tomu sboru a stejně tak se my máme chovat k těm našim klientům, k učitelům, k ředitelům, ale i sami mezi sebou. A já takový, řekl bych, nedirektivní, kolegiální způsob nějakého jako vedení a spolupráce v NPI se snažím nějak, pořád čekám na to, že se to projeví a ono se to občas projevuje, ale ta míra té netrpělivosti a těch vlastně jako drncání po cestě je strašně velká. A vždycky už si říkám, jestli už jako není čas na to nějaké prostě rozhodnutím z hůry to zrychlit a tu míru netrpělivosti jako ukojit. A vždycky takhle, když poslouchám tyhle ty jako povídání, tak si uvědomuju, že jsem, přestože už bych mohl mít jako moudrý, protože už jsem na to dostatečně starý, takže jsem v mnoha věcech pořád ještě jako zbrklík, který by měl být schopen trošku jako čekat a věřit tomu, že ty dobré věci zrají pomalu. Krásné svědectví, které nám tady ženy zasely. Michale. Mně se to moc líbilo, protože to jde trošku do kontrastu s tím, co slýcháváme. Já mám pocit, že jako 35 let od listopadu slýcháváme, že české základní školy jsou špatné, české střední školy jsou špatné, že naše vysoké školství nestojí za nic. Já mám tu výhodu toho, že se pohybuju v mezinárodním prostředí a vidím ten kontext. A ještě to, co se říká, že rok od roku je to horší. Ale zároveň, když se pak člověk ohlídne, jakou cestu udělal ten vzdělávací systém a ten rezort od roku 90 do dneska, tak je to jako neuvěřitelná jako transformace a vlastně jeden velký pozitivní příběh. Takže neumíme si říct někdy ty zásadní a pozitivní věci a bylo dneska fajn slyšet ty konkrétní příklady a pozitivní zprávy, protože v tom mezinárodním prostředí člověk najednou vidí, že ten český vzdělávací systém je konkurenceschopný, že naše vysoké školy jsou kvalitní a že je o ně zájem. A je samozřejmě dobré na tom domácím poli vždycky si říkat, kde ty problémy jsou a snažit se ty věci posunout, zlepšit a inspirovat se v tom mezinárodním prostředí. Ale zároveň bychom měli být schopni se někdy zastavit a zhodnotit si to a říct si, že přeci jenom se nějaký kus práce udělal a že je spoustu příkladů dobré praxe a že například sdílení je něco, co bychom měli podporovat a posouvá nás. A co nás ještě může víc posunout je, že bychom měli umět o své práci a o svých úspěších mluvit. Když jsem měl možnost mluvit třeba s americkýma univerzitama, tak jejich schopnost se prodat je neuvěřitelná a nedosahuje často kvalit českých vysokých škol a to platí vlastně o všech stupních vzdělávacího systému. A člověk se prostě musí naučit i o nás mluvit nějakým způsobem a po nějaké sérii jednání, já jsem třeba o českém vysokém školství začal, když jsem se potkal s těmi Američany, tak jsem říkal, tak my jsme druhá největší ekonomika světa a jsme devátý největší stát eurozóny. A to je vlastně jako úplně jiný narrativ. My jsme druhá největší ekonomika světa, oni jsou první největší ekonomika světa, vlastně se přestat jako bát a mít pocit, že jsme malí, neúspěšní, a jsme prostě součást velké evropské rodiny a pro ty Američany jsme součást a vlastně jsme Evropa a Česko je pro ně neznatelný. A když to člověk jako správně podá, správně zarámuje, tak je daleko jednodušší nás prodat. A to vlastně platí o těch středních školách, které snesou mezinárodní úroveň, platí to o těch základních školách a myslím si, že ten svět je velký, velký a kulatý a že se tady vůbec nemáme špatně. Miroslav Krejčí, jeden z velkých hrdinů, alespoň pro mě a nejenom pro mě letošního uplynulého školního roku, ale k tomu se ještě dostaneme třeba v dalším kole.
Jak jste zatím tady trávil tu uplynulou půl hodinu? Co to pro vás bylo? Tak, já přemýšlím, odkud začít, ale to, co jsme tu slyšeli, tak byly naprosto neuvěřitelné příběhy, jako osobní příběhy konkrétních lidí, kteří se rozhodli, že změní svoje okolí. A je to ukázka toho, že to jde, když se chce, a vždycky to stojí strašně moc obětí. Já teď nechci rozebírat, jak vypadalo mýho posledního půl roku, ale my tady vlastně sedíme čtyři ředitelé, kteří, respektive, pardon, tři ředitelé a jeden ministr. A na našich bedrech by mělo být to, abychom takovéto příběhy dokázali dostat jako do celé republiky, aby to nebyly ty výjimečnosti a aby takhle výjimečné to mohlo být všude. Protože když to jde na jednom místě, proč to stejný nemůže být prostě všude jinde? Děkujeme velice. Přijímačky z matematiky Mirek dál, takže z češtiny. I z češtiny, takže jenom tohle byl prostě jako drobný omyl, takže jako my jsme se o tom předtím bavili a dal to na výbornou, takže počítat umí. Jo, tady je trošku moje, nechci říkat problém, ale trošku prokletí, že já prostě přemýšlím hrozně široce a vidím souvislosti a když někde vidím, nebo když o něčem jsem přesvědčený, že to jde, tak mě strašně irituje, že prostě ta realita je jiná. Takže já vždycky přemýšlím nad tím, když něco umíme udělat, proč to jako nevyužíváme všichni? Když na jedné škole umějí používat umělou inteligenci jako pro rozvoj dětí, proč to nemůžou úplně stejně dělat všechny školy? Proč, když jeden učitel umí najít jako vnitřní, nebo probudit v dětech vnitřní motivaci, proč to nedokáže 95% učitelů jako stejně dobře? A co s tím? Co s tím můžeme udělat? No, to je právě ta věc, na kterou se strašně těžko hledá odpověď. Vzdělávat učitele? Těžko vyměníme 100 000 učitelů za někoho jiného, nemáme kam šahat. Takže jestliže chceme změnit školství, tak musíme vzdělávat učitele a přesvědčit ty učitele, aby k tomu přistupovali tak, jak vidíme na několika unikátních příkladech v České republice. Páni ředitelé chtějí reagovat, tak necháme Iva. Já si myslím, že ta cesta vede cestou trmickou. Já myslím, že se k těm, a já nemyslím, že je 90%, ale prostě připustme, že je nějaká velká skupina učitelů, kterým se do toho nechce, nebo který to neumějí, a tudíž děje se tam něco divného, my všichni na to koukáme, a teď jsem se snažil používat hodně podobná slova, jako používala Marie, protože to jsou ty osmáci. A my musíme jako věřit, že to nějak jako půjde a dávat jim jako maximální podporu. Ta podpora musí být jako relevantní, nemůže to být něco, co pro ně bude nepoužitelné a o to se musíme snažit my a hledat, jakým způsobem je to jako pro to natchnout a jak jim to nabídnout, protože my musíme najít tu cestu, protože za tu srozumitelnost je vždycky odpovědný vysílač. A ten přijímač tomu nějak musí porozumět a my těch jako velkou část učitelů vyměnit nemůžeme, na rozdíl od nás, kteří jsme vyměnitelní, jak jsme se už několikrát doslechli. Já bych tomu ještě dodal jednu věc a to je, že jsou způsoby, jak je dál motivovat a jeden ze způsobů, který je velmi funkční, efektivní a oblíbený, je poslat je na Erasmus. Protože tady máme Erasmus i ve školním vzdělávání. Jsi jak Horst Fuchs normálně. Hele, já jsem monotematický strašně, já vím. Ale já nemám rád monotematický lidi, ale vlastně se snažím vlastně držet tu jednu linku a do každého příspěvku dát tu internacionalizaci. A my víme z těch studií, že to vede vlastně jako prevence proti vyhoření a učitelé základních a středních škol, když vyjedou do zahraničí, třeba na job shadowing,
tak jim to dává strašně moc. A ten počet těch učitelů vlastně každoročně roste. Takže tohle je třeba věc, kdy já doufám, koukám tady na nebesa, brzy se bude vyjednávat víceletý finanční rámec Evropské unie a věřím, že se podaří vyjednat větší balík do rozpočtu vzdělávání, tak aby v rozpočtu na Erasmus bylo ještě víc peněz, protože to dělá jenom a jenom dobro. A to se vyplatí. Pojďme se aspoň každý z vás krátce ohlédnout za tím vaším uplynulým školním rokem. Co jsou pro vás takové věci, které považujete za nejcennější? Co se přece jenom povedlo s tím pohnout, lépe nasměrovat a podobně? Mikuláši, začneme od tebe. No, já vlastně vždycky přemýšlím o tom školním roce tak jako učitel, jako co jsem se naučil. Jo. Tak já jsem se za poslední školní rok naučil lépe snášet stres, více si vážím chvil tichého soustředění na práci, naučil jsem se větší skepsi vůči sociálním médiím a médiím obecně, získal jsem větší důvěru v přímý dialog s lidmi a snad jsem během toho roku dokázal nasměrovat některé třeba dlouho neřešené agendy směrem, který si vlastně skoro všichni myslíme, že je správný jenom v tom našem velikém systému vzdělávacím, kde je strašně moc škol, 8 tisíc a 170 tisíc učitelů a vysoký škol je také více, než vlastně je obvyklé, tak všechny ty změny se projevují postupně a tady bude platit to, co vlastně jsme diskutovali před chvilkou. No, někteří musí kráčet kupředu a ostatní se pak nechají třeba strhnout a nadchnout tím proudem. Tak jde o to, aby vlastně to čelo toho pohybu bylo přiměřeně odhodlané a nenechalo se třeba odradit nějakými dílčími neúspěchy. Tak to je taková popsaná cesta od traumatu k naději v případě českého školství, mám dojem, abych si přihřál tady polívčičku meetingu Brno. Půjdeme, to bude teď velmi překvapivé. Miroslav Krajčí, a co tak ceného za uplynulý školní rok, čeho si tak především vážíte? Tak asi všichni víte, že já jsem posledního 3/4 roku trávil tím, že jsme tvořili systém DIPSY a měnili jsme kompletně celý systém, jako teď myslím procesní systém při přihlašování na střední školy. Nakonec se nám to všechno povedlo přes malá mediálně nazývaná klopítnutí. To všechno dopadlo dobře. Z mého pohledu to byl jako naprosto husarský kousek, že se podařilo změnit ten systém. Teď nemyslím vůbec to, že jsme naprogramovali počítačový software, ale to, že jsme takhle dokázali v podstatě lusknutím prstu během jednotek měsíců změnit všechno, na co byli všichni zvyklí, a ukázalo se tím, že to prostě jde, když tady je pár lidí, kteří se rozhodnou, že se to změní a dokáže se vykomunikovat ta podpora pro to, aby to masa podporovala, tak se dokáže ze dne na den v podstatě změnit něco, co o čem byste před rokem řekli, že se to nedokáže změnit za 5 let. A je to vlastně ukázka toho, že je potřeba mluvit, komunikovat, vysvětlovat to, dělat dobré věci, pro které se dá nadchnout řada lidí, a potom tam v uvozovkách většina nebo masa se tomu, nechci říkat přizpůsobí, ale jde s vámi, a dává vám tu sílu, protože není nic lepšího, než vědět, že to, co děláte jako vaši práci, ocení 1 000 000 lidí v republice. Když mluvíte o tom nadšení, chci se zeptat zbývajících řečníků, pro co jste se v tomto letošním školním roce nadchli vy? Tak no. V televizních soutěžích se říká další otázku, když člověk není. Ale tady nejsme v televizní soutěži, takže nadšenej furt, ale ne, já
přemýšlím, pro co jsem se natchnul a trošku, Martino, to je podpásovka, ale ne, já mám vlastně, nevím, jestli je to nadšení, ale já mám takovou jako znovu nalezenou jako víru, jo? Takže takové jako vlastně jako nové světlo na konci tunelu. Správná odpověď. Prosím? Správná odpověď. Správná odpověď, děkuji. Zapněte, Martině, Viktorej, ten mikro. Říká správná odpověď. A já teda nevím, Martino, když já říkám víru, jestli je to asi ta samá víra, kterou myslíš ty, bojím se trošku, že je to možná něco jiného, ale mě vlastně zhasínaly dvě světla na konci tunelu. První světlo na konci tunelu bylo takové vnější, to, co vlastně děláme navenek, a to jsou revize základního vzdělávání a vlastně to předškolního vzdělávání, to svítilo pořád, a inovace oborové soustavy, což je vlastně jaký předkrok k tomu, že se budou dělat i revize pro střední školy. A v jednu chvíli to vypadalo, že vlastně je to taková bramboračka, do které se vlastně zapojilo díky té participativní, jako těm participativním vstupům a různým jako pokynům a představám všech různých aktérů a mediálním věcem okolo toho, že jsem vlastně jako tak trošku ztrácel víru, nebo respektive říkal jsem si, jakým způsobem tohleto jako proplujeme, protože to fakt bylo docela jako rozbouřený, ale takové staré pravidlo vlastně, jako, které jsem si někde jako osvojil, že když to vypadá, že je problém a nevíš kudy, tak se spolehni na proces a ten proces tě z toho vyvede. A já mám pocit vlastně, že ten proces a ty jako skupiny, které jsme vlastně k tomu jako postavili, a nějak jsme prostě neříkali, tak od teďka pozor, všechno doleva, všechno doprava, říkali jsme, berte na nějak na vědomí ten kontext, ale postupujeme stále dál, jak jsme si naplánovali, a ono to vysvětlo. A vlastně mám pocit, že teď jsme jako v situaci, kterou bych si před půl rokem jako děsně přál. A starosti, které mám teď, jsem si tehdy říkal, kéž bych je měl. Takže vlastně to je dobrý. A potom vlastně jeden vnitřní, protože my tím, jak vlastně ten náš zhruba tisícihlavý cirkus, pokud to cirkus nemyslím pejorativně, myslím jako, že je tam celá řada profesí, tak se snažíme nějak organizovat a projektově řídit a procesně řídit a dělat s tím něco, co vlastně musí doručovat výsledky, takže jako kromě takových těch klasických postupů, kdy každý má svého šéfa, který mu něco řekne, se vlastně snažíme a učíme se prostě projektově ty věci řídit a dělat vlastně v nějakých jako prostě jiných strukturách než takových těch klasických hierarchických, protože ta práce to prostě vyžaduje. A tam už mi taky trošku jako vlastně jako to zhasínalo, že jsem říkal, Ježišmarja, ty lidi prostě někteří čekají na to, až jim někdo řekne, jako vezmi hrnec za uši a postav ho na plotnu dnem dolů, jako místo toho, aby jim stačilo, že se jim řekne uvař nějaký jídlo, nějaký dobrý jídlo, ale to vlastně byla taky taková jako těžká chvíle, která mě teď přijde, že se po takové katarzi jako prolomila a zase mě to přijde, že už máme jako nadechnuto a trošku něco poopravíme, ale ten náš tisícihlavý cirkus vlastně jako pojede dál, ještě trošku líp to bude šlapat než doteď. Děkuju. Jak už jsem říkal, tak já se vždycky rád jako natchnu. A ta práce, kterou děláme v domě zahraniční spolupráce, mě neuvěřitelně baví a myslím si, že má smysl. A podařilo se spoustu věcí, ale podařilo se i v organizacích, které tady vedou mít dva předřečníky, a já jsem byl přítomný na jednom z těch kabinetů a viděl jsem vlastně jako naživo i nějakou debatu detailní k těm revizím rámcovým vzdělávacích programů, a moc se mi to líbilo a vlastně si myslím, že zatím jako velký kus práce a ten jako výstup je jako kvalitní. A myslím si, že jako největší problém a úskalí, který tady čeká, je jako marketing a prodat to, protože to prostě není jednoduchý, a to je myslím jako výzva do příštího školního roku. A co se týče přijímaček, tak jsem byl uživatelem přijímaček jako rodič a musím říct, že jako intuitivnější systém těžko pohledat. Bylo to vlastně jako efektivní, rychlý, srozumitelný, tak, že to vlastně primárně nastudoval můj 10letý syn, který to celý pochopil a vysvětlil mi to, protože prostě ty tutoriály byly úplně jako nízkoprahový. Takže moc děkuju obou pánům za to, co udělali.
A když se vrátím k tomu zahraniční spolupráce. Taky děkujem za pochvalu, to se často nestává. Ano, to se zapotřebí se chválit podle mě, to je důležitý. A tak máme taky jako pochvalu pro Českou republiku a pro internacionalizaci. Tam jsou dvě čísla, které bych rád zmínil, ze kterých mám obrovskou radost. V Česku vyjelo 30 000 lidí v rámci programu Erasmus+ do zahraničí loni. To znamená, to je v kontextu toho, když víte, že se ročně tady narodí ani ne 100 000 lidí, tak je to jako velká masa a je to jako rovná se to přibližně třetině populačního ročníku. To znamená, to program, který má jako strukturální dopad do té společnosti a my víme z těch studií, že to má zásadní dopad na hodnoty, kompetence těch lidí a je to jako jedno z nejlépe investovaných eur z celého rozpočtu Evropské unie. To mě velmi těší. A druhý téma se týká vysokého školství a počtu zahraničních studentů, které jsou v Česku tady na vysokých školách. To číslo roste každoročně, začínali jsme v okolo roku 2000 někde okolo 2-3%, dneska máme 18% zahraničních studentů. To je neuvěřitelné číslo, zároveň vím, že to pro některé lidi je, není to už moc, my jsme dělali i výzkum veřejného mínění a veřejnosti to nevadí, veřejnost si to přeje a veřejnost rozumí tomu, že to je dobře pro Česko, protože v době demografického poklesu my hledáme lidi, kteří tady budou pracovat, kteří tady budou žít a je to strategie nějaké akvizice pro český stát směrem ke vzdělanostní ekonomice, k vzdělané populaci, k vzdělané společnosti. A těhle 18% zahraničních studentů, zde řada z nich zůstává, pracuje, zakládají tady rodiny a jsou významným příspěvkem pro českou společnost, český trh práce a z toho já mám neuvěřitelnou radost, že se to vlastně každým rokem zvyšuje a jsou to studenti nejenom ze Slovenska, ale i z dalších zemí a to portfolio se nám diverzifikuje a daří se nám i s jinýma rezortama se o tom bavit, jako je Ministerstvo průmyslu a obchodu, Ministerstvo zahraničních věcí a zároveň zástupci soukromého sektoru, jako je druhá ekonomická transformace a je tam velké souznění a velká podpora i ze strany Ministerstva školství v téhle agendě a mám pocit, že se v tom státě může podařit dobrá a velká věc, která i přispěje k tomu, že se vyřeší témata nebo přispěje k vyřešení témat, jako je důchodová reforma, protože to jsou prostě věci, které a všechny průběžní systémy, protože tohle prostě spolu inherentně souvisí. Jestli můžu jenom kratičce se vrátit ještě k těm přijímačkám. Já myslím, že strašně důležité je si uvědomit ještě další efekt té změny, nejenom ten komfort pro rodiče a děti při podávání přihlášek a zpracování těch výsledků ve školách, ale úplně zásadní je to, že máme poprvé k dispozici kompletní mapu nabídky a poptávky po českých středních školách, jak regionálně, po oborech, po jednotlivých městech. A to povede podle mě k poměrně rychlé reakci těch zřizovatelů, kteří mají v rukou vlastně to rozhodování o tom, jaké obory budou kde nabízeny. A já myslím, že to velmi pozitivně ovlivní situaci v těch následujících letech. Přestože teď vidíme, že v některých místech v Praze, v jiných velkých městech, tady v Brně, je samozřejmě poměrně velký převis poptávky po některých oborech a nejsou ty podmínky v České republice úplně férové z hlediska toho, jaké jsou požadavky na přijetí. Ale teď konečně máme ten impuls, který to může rychle měnit. To je podle mě docela závažný výsledek tohoto roku, protože to změní chování spousty dalších aktérů. Nechce se nám, poslouchá se to dobře, ale budeme muset končit, aby nám neroztála všechna zmrzlina. Mně přijde ohromně hezké vidět, jak dámy, ženy i vy, pánové, jste mluvili o něčem, co primárně vypadalo, že to nepůjde a nakonec to jde. A jde to jenom díky tomu, že jdete tou cestou, že na ní nejste sami, že jste schopni společně kooperovat, že jste schopni výjimečné míry krizové intervence a jenom díky tomu se ty věci opravdu hýbou. Ono to možná není vidět po všechně a na všech školách, ale to, že někde změna začne, to, že se něco změní v mikronastavení, znamená, že celý ten systém se určitým způsobem posune. A možná právě tyhle ty dobré kroky ve věcech, které se zdály úplně beznadějné, způsobí dobrou změnu a budou takovým začátkem nebo spíš pokračováním nějaké mise, na kterou jste se vy všichni vydali. A já vám za to děkuju a jsem za to vděčná. Mám se ptát na prázdniny, viď? A tak nám ještě pověst.
Kam jedou na dovolenou? Na co se těšíte o prázdninách a do čeho se prioritně pustíte, až prázdniny skončí? Zeptal jsem se já. Mě spíš zajímá ty prázdniny. To, co vás čeká v novém školním roce, to možná ještě ani vy sami nechcete tušit ani vědět. Já se třeba bojím, že to bude poměrně jednoduchý. Na prázdniny mám dva takové jako programy. Jeden s paní Upovou, to je moje žena. A počítám, že dojedeme dál na kole, protože jsme se loni vydali do Kompostely a dojeli jsme loni do Innsbrucku, takže já bych letos rád dojel aspoň do Francie. Druhý plán mám s panem Šímou, to je můj vnuk. S tím bych chtěl dělat cokoliv a trošku se bojím, že oba dva plány mě trošku zhatí jako deux ex machina, protože jak jistě víte, tak my teď během pár dnů budeme vyhodnocovat výsledky veřejné konzultace s revizí a budeme vědět, co si prostě ti tisíce lidí, kteří k tomu něco říkali, o tom myslí a co nám říkají, že tam chceme a chtějí předělat a nechtějí předělat, a protože asi něco se tam předělávat bude, tak já si myslím, že ty prázdniny budou vlastně trošku v duchu tady těch změn, takže já doufám, že toho bude tak málo, nebo že to bude tak jasné, že na ty první dva dojde, a bojím se, že ne. Děkujeme. Já plánuju teda odvést velmi brzo děti na tábor skautský, což budou prázdniny svého druhu pro mě. A pak plánuju další měsíci další dovolenou po další době. Mám mnoho dovolené z předchozích let, takže potřebuju dovybrat a dokonce bereme jako rodina na dovolenou moji ctěnou paní matku, takže půjdeme spolu a těším se, že to bude zajímavý pro ní. Krásné. Mirek, dáme panu ministrovi asi poslední slovo potom, tak Mirek Krejčí. No, já jsem se chtěl zeptat, co to jsou prázdniny. Já mám na prázdniny plán takový, že potřebuju na Cermatu vyřešit věci, které jsem 3/4 roku odsouval, protože na ně nebyl čas. Takže teď už konečně můžu trošku dejchat a nemusím být v práci 16 hodin denně a trošku spacifikujeme to, co hrneme před sebou, aby Cermat mohl trochu fungovat. Rád bych do konce roku začal pracovat na systému pro digitalizaci zkoušek, byť jakoby obsah a kdy to bude zavedené, to bude delší diskuze a budou to legislativní změny, ale rád bych ukázal, jak by to mohlo vypadat, aby se toho všichni nebáli jako čert kříže. A možná tady ještě si dovolím říct, když se tady mluvilo o inspiraci v zahraničí, nechci, aby to vyznělo, že teď mluvím proti Michalovi, ale já si osobně myslím, že my v Čechách jsme schopní udělat a vymyslet věci mnohem líp, než jsou v zahraničí. Určitě je dobře se v zahraničí inspirovat, jak to tam funguje, jak to tam nefunguje, co se povedlo, co se nepovedlo, ale když si vymýšlíme, jak to chceme mít my v Čechách, tak by to nemělo být o tom, že my tady chceme něco, protože to tak mají ve Finsku, nebo ve Francii, nebo v Německu. Ale měli bychom to chtít, protože to je nejlepší řešení, které umíme vymyslet. No tak já hlavně budu doufat, že optimistické vyjádření pana premiéra, že letos budou vládní prázdniny místo 2 týdnů 3, se naplní. A pokud se to stane a nevstoupí do hry nějaký nepředvídatelný vnější faktor, tak já jsem si koupil takovou pěknou učebnici italštiny, tak doufám, že odjedeme s rodinou na tu dobu do Itálie a já budu se věnovat té učebnici a pokusům o konverzaci na ulicích a v restauracích a u moře. Tak to se budu těšit, že tam možná potkáme. Vzácní pánové, moc vám děkujeme za tento čas. To byl tak trošku dialog institucí, jak ministerstva, tak Národního pedagogického institutu, Domu zahraniční spolupráce a Cermatu. V čele všech těchto institucí jsou muži, takže jsme tu měli 4 muže, což pan ministr možná bude měnit, možná ne, ale teď se možná soustředíme na ty prázdniny raději. Moc vám všem děkujeme. Mikuláš Bek, Ivo Jupa, Michal Úl, Miroslav Krejčí.
se tady loučíme a Martina Viktoria rozdává úsměvy. Přátelé milí, co pak nás čeká dál? Já začnu tím. U nás v Česku a příští den, tedy zítra, opět v hotelu Pasáž od 9 do 14 hodin, já to říkám takhle podrobně, aby kdo by chtěl, tak aby se mohl ještě přidat. Nás čeká mezinárodní kontext, mezinárodní spolupráce, od koho se inspirujeme, koho inspirujeme a tak podobně. Tam se těším, že na úvod vystoupí také Leona Sapíková, ředitelka vzdělávacího institutu pro Moravu a spousta dalších inspirativních osobností. Co nás čeká dnešní večer? Možná ještě než se dostaneme k tomu zlatému hřebu dnešního večera, tak chci upozornit na ten stánek již zmíněný Mary Smiles. A já poprosím, teď to bude taková trochu komická vložka možná, ale poprosím nejvyššího muže na hradě, Karla Pochtefla, který je to taky novinka letošního školního roku, je novým ředitelem. On ani možná nebude muset Mary na pódium a všichni ho uvidíte. Tady pod nás. Karel je o 19 cm vyšší než já a nebudu říkat ty další rozdíly. Karle, prosím tě, ten stánek Mary Smiles, jenom tak aspoň stručně pozvi zde přítomné, aby vás navštívili, protože to je taky jedna velká cesta od traumat hladovějících dětí k naději, a to skrze vzdělávání. Hezký večer, děkuji za neplánované pozvání na pódium. Každopádně Mary Smiles je mezinárodní nezisková organizace, která se zabývá tím, že poskytuje jedno stejné většinou jídlo denně dětem ve škole. Takže Mary Smiles má mimochodem i sekci, vlastně, že my jezdíme do škol a vy, co jste učitelé, tak vlastně trošku naše žáky v těch třídách občas dovádíme k slzám, protože vidí, v jakých podmínkách ty děti v těch zemích, kde my působíme v 17 zemích světa, 2,5 milionu dětí dostává denně jedno jídlo, tak vlastně jim ty naše děti pochopí, že se mají dobře. Tady to dneska zaznívalo, a že se posunují školy, ale i víceméně my ukazujeme, že vzdělání v těch zemích je důležitá složka a to, že dostanou jedno jídlo, stojí to půl rohlíku pro dárce denně 550 Kč na rok, tak je strašně důležité. Takže já vás zvu, abyste se seznámili s naším dílem, případně to, co vám do škol můžeme nabídnout. A připravili jsme si pro vás i kaši Likuni Fala, což je kukuřično-sojová kaše, kterou dostávají ty děti hlavně v Africe, protože nakupujeme od místních vlastně rolníků ty suroviny, takže poskytujeme to místní jídlo. A to jídlo můžete ochutnat a můžete se dozvědět všechny informace o Mary Smiles na našem stánku. Takže se na vás těšíme a děkuji za pozvání. Karel Pochtefl, nový ředitel Mary Smiles, neváhejte, děkujeme. Škola plus jídlo rovná se naděje. My poprosíme pána hradu Zbyňka Šolce, aby nás pozdravil, když ne na začátek, tak na konec, ale pak bude ještě něco následovat. Tak dobrý den, nepovedlo se na začátku, takže já si vás dovolím v tuhle chvíli přivítat v Muzeu města Brna na hradě Špilberg. Vy už jste loni, kdo tu byli, měli možnost zkusit jinou část hradu, takže je takhle pěkné, že po hradu kolujete. No a k té vaší konferenci je úžasné slyšet, co se děje. Já jsem 20 let dělal v neziskovém sektoru v neformálním vzdělávání. No a když jsem přišel do muzea, tak jsme udělali kompletní reformu tady našeho vzdělávání vnitřního. A jestli vy máte za Erasmus schopnost poslat 30 000 lidí do světa, tak my naopak jedno malé muzeum, no malé, ono je druhé největší v republice městské, ale my jsme schopni přijmout 8 000 dětí ročně jenom tady v muzeu a v našich vilách, kde se vlastně snažíme to vzdělávání, které vyděláte ve školách, tak trochu prohloubit tou neformální metodou tady na hradě. Takže já vítám vás, no a samozřejmě, když budete chtít, tak vás budeme vítat i s vašimi žáky, s vašimi dětmi na našich vzdělávacích programech. Užijte si to tady a pěkné odpoledne.